Čau ty lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování další epizody z mojí nové alpské ekofarmy. Tak, v dnešním díle mě čeká prodej a nákup nové techniky, respektive prodej staré a nákup nové, jelikož je to ekofarma, tak prostě Zetor se na tuto farmu vůbec nehodí, proto ho teďka momentálně prodám. Jo, protože už mám dost peněz a už si můžu konečně dovolit pořádný traktor, takže tady tenhle ten už mi bude na nic, už ho nebudu potřebovat, tak se ho zbavím. Je v dobrém stavu, jak můžete vidět, jako krásný prostě, takže za to ještě nějaké peníze dostanu. Ty jo, ale koukám se, že ta vlečka se docela blbě za to zapojuje, to jsem ani nevěděl, jsem to tahal za autem, ale potřebuju totiž ještě prodat, počkej, X-kem, že? Jo, aha, takhle se to sklápí. Potřebuju totiž prodat, mi to nechce z toho pustit, potřebuju ještě prodat un NCčko, boli Bobíka. No, protože ten se tady taky moc nehodí na tu farmu, a takže se ho zbavím. Už mi bude na nic, protože na co bych ho měl, jo? Já už plánuju koupit traktor s čelním nakladačem a proto tady pro tenhle ten nebudu mít už využití. No ale potřebuju prodat i tu lžíci, ta mi na nic pasovat nebude a bohužel mi nebude pasovat na nic ani tady tohle, protože neplánuju kupovat další smykový nakladač, takže já to teda musím naložit na tu vlečku, má ten vozík teda, tak počkej, jak to uděláme, tak toto hodím sem, tak já potřebuju sem naložit ideálně všechno, takže tady vidím, že to kolizi nemá, tak já to položím takhle, vezmu ještě tu lžici a tím pádem já už můžu prodat vlastně. A nebo ne, já zatím prodám jenom tady tohodle uncíka a toho druhého si zatím nechám, který je v obchodě. Ještě nevím, jestli ho budu využívat nebo ne. Pravděpodobně možná ne, tak ale pro jistotu si ho radši nechám. Tak vypnem motor, snad to bude držet, ale mělo by. Tak zavřeme to, aha, tak to jsem měl trošku zvednout, víš. Tak, dáme to trošičku stabilněji. Tak, trošku to zavřem. Tak by to mělo být ideální. A tady téhleté techniky se hold musím zbavit, no. Prostě, bočnice tady bych mohl zvednout. Si myslím, že není potřeba je mít nahoře, teda dole. Tak, zajedu s traktorem do obchodu a prodám ho, no. Takže se tady společně s tímhle s touhle sestavičkou rozloučím. Posloužili dobře, já si myslím, že do začátku, že ideální stroj, ale prostě tahle farma je trošku jiná, než jste zvyklí. No jo, jinak tady ty stromy mi vyrostly už do poslední fáze růstu, ale vyrostlo to tak rychle, že ještě je brzo je kácet, jo. V minulém díle jsem je zasadil, sice ano, uplynulo docela dost dnů od posledního natáčení. Nevím přesně kolik, to vlastně není jak zjistit, ale je to více jak 10 dnů určitě. Jo, hodně jsem zrychloval čas, protože jsem prodával mléko, jo, krmil jsem krávy. Zde vám hodím screenshot, na kterém uvidíte, jaká byla dokonce výkupní cena, jo, myslím něco přes kolem 2,5 tisíce euro za kubík, jo, což bylo úplně super. Taková cena byla zatím jenom jednou, jinak potom několikrát byla 1700 za kubík. Takže jsem poprodával mléko a vydělal jsem dost peněz tím. Udělal jsem nějaké zakázky, ale už jich nebylo moc. Od posledního natáčení jsem udělal, co si pamatuju, jednu na řepu, jednu na lisování a ovíjení balíků. A prodej těch balíků tam mi vydělala nějakých necelých 30. Ta řepa taky nějakých 30 a nějaké sklizně tam byly ze dvě asi, takže jako jo, jedno hnojení jsem dělal, no takže jsem si vydělal docela dost peněz, jo, úvěr nemám žáden,
Takže konečně můžu teda nakupovat věci, jo, protože doteďka se mi to vůbec nevyplatilo, nebylo do čeho investovat. Respektive bylo, ale ekonomicky by se mi to nevyplatilo, takže ta doba investic nastala až teď. Tak, ale pěkně po pořadě. První musím... počkej, když to... Jo, první musím u MCčku zvednout tady žici, tak. Teďkonc to rozložím. Tak, proč mě to furt vyhazuje tak blbě, jo? Zase to lítání té kamery, no. Tak, tady tohle z toho. S tím vyjedu. Ale zatím tady hodím jenom tu lžíci. Vozím to do obchodu, protože si myslím, že v obchodě je za to víc peněz. Jo, nemám to nijak potvrzené. Vím, že v 17 to tak bylo. V 15, ve všech dílech to tak bylo. Nevím, jestli je to i v 19. Nikde se to tady nepíše. V 17 to tam někde bylo napsané, že pokud chci prodat vozidlo, tak ho mám zavést do obchodu, že za něj dostanu víc peněz. Tak. To tu položíme. Vypneme motor. Zbohem. Funkcíku. Posloužil si mi dobře. Tak. Prodat. Ano. OK. Prodat. Ano. OK. Prodat, ano, OK, tak to se, aha, tu je ještě tohle, to je tohle, to vůbec prodat? A jo, jde. To je zajímavé, že se to prodalo zvlášť, protože když to koupíte, tak to koupíte dohromady. Tak, vlečku, ty jo, no jo, ale jo, teď vlastně, já si kupuju nový traktor, takže tu vlečku vezmu, nebo ten vozík vezmu tím novým traktorem, takže, jo, takže v pohodě. Tak, a tady zaparkujeme. Zetor, tak. Sbohem, Zetore, sloužil jsi dobře, rád jsem si s tebou zajezdil, ale tohle to je trošku jináčí farma, už se mi tady prostě nehodíš, takže tě prodám. Tak. A 13 000 ještě jsem za něj dostal, tak super. Tady tohle UNCčko si tady zatím nechám, kdybych náhodou fakt tady jezdil osobákem pro balíky ještě nebo něco a takže pro jistotu ho tu zatím nechám, kdyby fakt ho bylo potřeba. No, a já se napiju. No, a jdu koupit ten traktor. Vy, co sledujete pravidelně moji tvorbu, konkrétně tuhle sérii, a třeba jste byli na posledním streamu, ze kterého nebyl záznam, tak víte, že si chci koupit tady ve středních traktorech T6 New Hollanda. Je to z toho důvodu, že jako na tuhletu farmu by se hodil Massey Ferguson, hodil by se zde Fendt, třeba sedmistovka, hodila by se zde i Valtra, Klaas, jo, prostě německá výroba by se zde hodila. Ale tyhle ty stroje jsou tak oblíbené, že s nima hrajou všichni a taky já jsem je na svých farmách měl, prostě měl, mám Fendy, mám John Deere, Massey Ferguson jsem taky měl. Valtru jsem neměl, to je pravda, ale Valtra, bych řekl pravdu, se mi moc nelíbí jako traktor. A tady tahle ta se mi moc nelíbí, spíš se mi víc líbí ta druhá, ta větší, ta co je ve velkých traktorech, ale to až možná časem. Ale nyní si koupím tady tu T6, takže si ji nakonfiguruju do takového stavu, v jakém se mi bude líbit. Takže určitě nejvýkonnější motor to musím kvůli lisu, který si chci pořídit. Čelní nakladač určitě chci. Nastavení kol. Dáme tam ty šir, no i když já si myslím, že stačí úplně v pohodě standard, není potřeba ty širší. A značka Nokian je určitě ne, to bude sloužit i do pole na orbu. Aha, tady nejsou myšelinky, počkej, když dám široké, tak jenom Trelleborg nebo Nokian. Tak Nokiany nechci určitě, podívám se, jak to vypadá s těma širokýma. A to vypadá mnohem lépe, ty brďo, s těma širokýma, no, tak vezmu ty široké. To jsou sice 2000 navíc, jo, plus závaží určitě, protože to bude můj teďka hlavní pracovní stroj. Tak kolik mě bude stát? 131 tisíc, no, to není zrovna málo, ale co už, prostě je potřeba nějaký pořádný traktor. Takže to by bylo ono. Jo, a já teďka udělám jeden takový cheat. Ještě co musím udělat.
je, že já si resetnu, to jsem úplně zapomněl naložit a nechci se tím zdržovat. Tady někde na farmě, jo, reset, ano, OK. Tak, resetoval jsem si do obchodu, někde tady by mělo být to závaží. Jo, nebudu kupovat nové závaží, protože tady tohle to si myslím, že bude akorát tady k tomuhle traktoru, takže ho jenom přebarvím, aby prostě vypadalo normálně. Jo, myslím si, že to je ideální velikost, že se tomu hodí. Tak, já ho tady hodím, jenom ho přelakuju trošku. Dám ho asi do tady téhle té černé. Já si myslím, že modrou newholandskou nemá smysl na to dávat. V reálu to tak nebývá, že by to bylo v barvě traktoru. Hlavně u Newholandu to moc nebývá. Tak, většinou jsem to viděl v té černé. Nevím, jestli je to táhle černá nebo táhle černá. Zkusíme tuhle. Příplatek za to žádný není, takže v pohodě, neplatím za to nic. Kdyby za to bylo 1000 euro, tak si to sakra rozmyslím, jestli to nastříkám tak nebo tak. Ale myslím si, že jsem to trefil, že je to ta spodní barva toho traktoru, ta barva podvozku, jo. Jo, myslím si, že to je ono. Jo, jenomže já to musím dát na zadek, protože já mám hned v plánu koupit ten čelní nakladač. A já teď konc nevím, jestli to podporuje ten větší nebo ten menší. 150 HP, 90 HP, to bude asi horsepower. To je, že traktor má větší jak, víc jak 90 koní a tady tohle to víc jak 150. Já mám určitě víc jak 150, takže vezmu ten větší. Tak a barvu. No, že bych tam dal ní volat, asi jo, to bude ideální. Tak koupím, OK, a koupím k tomu. Můžu koupit jenom jednu věc, pro zbytek si budu muset zajet. Takže koupíme určitě univerzální lopatu, ta bude potřeba, ale já bych chtěl nějakou větší. Jo, není tady nějaká větší modová? Jo, je tady univerzální 800, počkej, ta má 800, tak to není ta, co chci. Já bych chtěl nějakou s větší kapacitou. Ne, tu nechci. No tak bohužel, tak tady nemám nic s větší kapacitou. Tady ta má 800. No a jinak ty vidle mají málo, strašně. No, to si budu muset něco stáhnout, protože ta defaultní má fakt jako málo, no. 750 na silaž, já potřebuju hlavně na čištění úkrav, takže vezmu tady tuhle. Tak, barvu nechám. Koupit, tak. Možná, že si nějakou modovou stáhnu, nějakou s větší kapacitou trošku. Tak, já si odpojím to závaží. Vezmu si ten čelák. Tak, jo, vypnu si tady tohle, to, co mě tu irituje. Tak. A je to pěkný stroj. Já si myslím, že to byl dobrý kup. Ty, není to moc velké na to, že by se možná hodila i ten menší nakladač, by se možná k tomu hodil. To připadá moc velké, ty jo. No, ty jo. Jsem si měl vyzkoušet, který se k tomu hodí víc. No, ty jo, nevím, nevím, ale tak necháme to být. Napište mi, když tak, jestli by se k tomu hodil spíš ten menší. Tak, si zapojím tady tu lžíci a vezmu závaží na zadek. Nebo já bych ho mohl dát vlastně na předek a ještě koupit nějakou věc. Jo, takhle to můžu vlastně mít, to ničemu nevadí. Tak, jo, to je v pohodě. Tak, a teďka něco za ten traktor, no. Já už koupím pozemek, kde budu pěstovat obilí kvůli slámy, protože slámu potřebuju, jo. Já utracím docela dost peněz za slámu. Ono, když kupuju jeden balík, tak jeden balík stojí 650 a kupuju vždycky po 8, tak je to něco přes 4000 euro a kupuju to docela často, takže je to dost peněz. Proto já si musím koupit pozemek. Jo, vidíte, já vlastně můžu využít toho, že tady mám
ten vozík a můžu na něj hodit tady. Já potřebuju palety, začni vidle. Mně možná stačí. Já potřebuju rozhodně vidle na balíky. Takže já si tady na to odhodím tu lopatu. Lžíci, řekněme, to je jedno. Ej, to jsem nechtěl odpojit. Tak, to jsem chtěl. Ne, to mám blbě hozené. Tak, najedeme trošku rozumněji. Tak. Tak, odpojíme to a koupím si k tomu vidle na balíky určitě. Takže vidle na balíky, nevím jestli, jo, dáme si to, nechám to v té defaultní barvě. Tak. A nevím jestli využiju paletizační vidle, zatím asi ne, ale časem určitě jo, protože budu kupovat hnojivo. No hnojivo vlastně ne, já mám hnojivo, mám mrvu a mám močůvku, takže je to, co dělám, to si můžu nechat tady napojené vlastně. Takže zatím paletizační vidle neřeším, to si když tak koupím později. Tak a já ještě koupím teda... Já asi odvezu ten vozík. Jo, odvezu to a přemýšlím, jestli ještě nějakou drobnou věc bych nemohl sebou naložit tady na to. Asi ne. Nic, jedu domů na farmu, odvezu to. Já musím jít opatrně, abych to nestratil, tu lžíci. Takže máme ty novou mašinu. Doufám, že se někomu z vás aspoň bude líbit tady tenhle traktor. Já chápu, že jste všichni džundiráci a fendiáci a klasáci a prostě zetoráci hlavně především. Ale už jsem říkal, tahle ta farma bude trošku jinak zaměřená, bude co nejméně módu a chci používat techniku ze hry. Bohužel ty traktory, které přidalo to Alpine Expansion DLC, tak ty traktory se mi vůbec nelíbí. Jediný z toho, který se dal použít, tak je ten elektrický, protože je prostě elektrický a je zajímavý, jo, tím, že je na elektriku. Tak z toho důvodu jsem si ho koupil. No ale už to chce něco na orání, na setí, jo, a ten elektrotraktor se na to vůbec nehodí, na takovou těžkou práci. Tak, já si tady to příslušenství teda z toho sundám. Tak, sundám si tady i ten čelní nakladač, ten teďka úplně nepotřebuju, takže já si tady odhodím vidle. Tak, to je zas tohle, že? Odhodím si tady ještě tu lžíci a už jdu nakoupit nějaké další věci, hlavně pozemek. Chci koupit pozemek, na kterém budu pěstovat to obilí. Tak. Jo, musím, než tady nainstaluju Seasons, tak musím mít těch pozemků víc, protože ze Seasons musíte ty plodiny střídat. Nebo měli byste, jo, není to úplně podmínka. Tak měli byste je střídat, ty plodiny. Ne každý rok sadit pšenici, ječmen a oves na ty stejné pole. Prostě by se tam mělo raz za čas nasadit nějaká olejnina, nějaká luštěnina nebo brambory nebo něco, jo, aby ten výnos byl pořád stejný, nebo pořád stoprocentní. Tak, odhodím si čelák, ten teďka vůbec nepotřebuju, kde si ho dáme. Ten si můžu dát, tady budu parkovat asi ten traktor. Tak, čelní nakladač, to bude ta horní. Tak, mám odpojený. A koupím si teda pozemek. Tak, mně se líbí, nebo nejvíc teda poměru cena výkon, nebo cena za metr čtvereční vychází nejlépe tu ten. Projížděl jsem je všechny, ale poměrem fakt jakože za peníze dostanete prostě největší pracovní plochu, tak je tady tenhle. Jinak jo, většina těch menších polí je i s kusem prostě lesa nebo s kusem louky, což já nepotřebuji a nechci. Jo, vidíte, že malé políčko, ale stojí 193. Tady to se mi třeba líbí, protože je blízko farmy, ale kdyby to bylo jenom to políčko, tak stojí 100, ale tady s tou loukou kolem je to moc drahé.
Takže já jdu tady do tohohle, do té 21. Koupím, OK. Já vím, že na tom poli je ta soja, myslím, zasazená. Jo, je tam soja, ale v jakém je to stavu, se koukneme. Teprve to je zasazené, takže to začalo růst teprve. A je tam postih za orbu, to budu muset potom posklizni zorát. A ještě se kouknu teda, jo, a vápny to budu muset. Tak to jsem koupil v dost hnusném stavu. Koukám se, že to asi není ani pohnojené, není vůbec. Takže já teď co udělám, že to pole ještě musím pohnojit. No, ale tenhle ten traktor je nakonfigurovaný s hrubýma pneumatikama. Myslím, že tam ani nebyla možnost ho dát na úzké. Nicméně to ničemu nevadí. Úplně v pohodě můžu vzít tady rozmetadlo. Jo, ale tyjo, no, to bude teďka problém, že já když budu potřebovat vozit hnůj, tak budu muset si to nakládat čelním nakladačem a pak si to zapřát, no to bude dost naprd, tyjo. No, tak asi si budu muset koupit nějaký větší nakladač, hlavně na ten hnůj. Tady mám v modech, jsem se díval, že tady je cosi. Co to tu kurňa, tady toto, jak to funguje, nevím, čemu to patří. To bude tady k tomu, jasně, takový nakladač za traktor, to by se možná dalo použít. Není tu nikde, a to má jenom 350 kapacitu, to není zrovna moc. No, to když tak ještě do příště nějak vymyslím, jak to budu nakládat, takže teď se na to hnojení asi mrvou vyprdnu. Vezmu tady normálně hovnocuc nebolí fekální vůz a pohnojím to močkou, myslím si, že to bude stačit. Tak, oho, kolik máme močůvky? Máme skoro 90 tisíc. Já už jsem teďka šetřil močůvkou a hnojem, neplýtval jsem tím na ty, tyjo, ale dívejte, jak je to vysoko. A to je jedno, to jsou takové detaily, co nebudu řešit, že to úplně nesedí. Za Zetor to sedí, to je zajímavé, ale za nový traktor ne. A tak nevadí, no. Jinak máme ještě 110 tisíc a mám v kravíně nějakých 16 tisíc litrů mléka, což když prodám, tak za to mléko mám dalších cirka přes 25 tisíc zhruba. Jo, 20 tisíc minimálně, takže jo, peníze ještě nějaké jsou, to znamená, že si můžu dovolit koupit ještě nějakou techniku, což udělám, ale už ji v tomhle díle asi nebudu vozit na farmu, nechám ji v obchodě, jenom vám ukážu, co teda nakoupím a v dalším díle buď proto pojedu, anebo prostě když to budu potřebovat, když pojedu něco dělat, tak tak si to prostě vezmu z obchodu, no. Přemýšlím nad tím, co je určitě potřeba. Je určitě potřeba rozmetadlo na vápno. Vápnit, ej, počkej, jsem to přejel, že? 21 je, ne, ještě dál, až ten druhý kruháč, jasně, jo. Tady tenhle, ten poslední. Rozmetadlo na vápno potřebuju pluh. Potřebuju secí stroj. Takže to všechno by mi mělo vyjít za těch 100 tisíc, no doufám, tyjo, no. Uvidíme, koupím, tyjo, kde je tu věc na to pole? To je všude plot, jako dá se to projet skrz. Doufám, že to je první fáze růstu, pokud ne, no tak jak já to budu dělat, tyjo, ten elektrotraktor má, sice má úzké pneumatiky, ale to jsou, myslím, standardně široké. Tak zkusíme, jestli se to zničí nebo ne. Ne, nezničí, dobrý, takže můžu teda hnojit. Takže to snad, já to zkusím ještě i vzvápnit, jestli to vezme. Já vím, že je to blbost, ale v rámci výnosu by to bylo fajn, kdyby to šlo. Tak, já to teda pohnojím, no. Ale to asi dodělám už za kamerou, aby tenhle ten díl nebyl zbytečně moc dlouhý. A spíš teda nakoupím tu techniku, protože tenhle ten díl je spíš takový informační o tom, že už teda konečně mám toho Holanda
A konečně jsem už nakoupil teda nějakou techniku. Jo. Myslím si, že to není škaredý traktor. Mně se i líbí. Vypadá pěkně a vím, že v reálu to není moc dobrý stroj nebo moc kvalitní, ale jako hodně ho farmáři používají. A já si pamatuju, že když jsem byl v Alpách, tak tam měli úplně stejný traktor, ho tam používali, tak i to mě navnadilo si ho taky tady pořídit a jo, v těch Alpách taky pracovali s New Hollandem. Myslím, že to byla T6, ony ty traktory, ty New Hollandy jsou si strašně podobné, jestli to T5, T6 nebo T7, jde jenom o tu velikost, no. A myslím si, že to byl tady ten. No, takže já si udělám náleďáček nějaký pěkný. Tak, no. Koukneme se, no, už mám skoro prázdnou nádobu, to nevadí, máme dost močůvky. Tak já to vyprázdním a už si to potom dodělám za kamerou, ale spíš nakoupím tu techniku, anebo já natočím hned ještě jeden díl zatím. Jo, a co se týče teda sklizně, tak to budu muset řešit formou půjčení strojů nebo kombajnu, protože jako na kombajn zatím nemám. Uvidíme, jak na tom budu za nějakou dobu. Ale zatím si to nemůžu dovolit, prostě nějaký kombajn si koupit. Ten nejlevnější stojí 150 tisíc euro plus lišta. Myslím ten ze hry, ale já vám ukážu, který si chci pořídit. Chci si pořídit kombajn. Mám tady módový, který už mám dlouho stažený. Tady tenhle ten. Jo, myslím si, že se hodí na tuhle tu farmu. Ještě když mám New Holland traktor, tak to bude dobrá kombinace. 150 tisíc euro a k tomu je tady lišta. K tomu je lišta. Tady tato, jo, 5,5 metru, což si myslím, že úplně stačí na tady ty malé políčka, co zatím budu mít a dalších 35, takže no zhruba nějakých 185 tisíc na kombajn, no plus ještě podval, tak 190 tisíc, takže budu muset ještě hodně makat, abych si na něj zarobil. Do té doby si asi budu půjčovat, na to vymlácení mi bude stačit tady ten bizonek. Bizona vezmu, vymlátím si to maličké políčko pro nájem, no 4 tisíce. Doufám, že té slámy bude dost, ale něco získám ještě za prodej tady té sojí a potom za ten ovest nebo pšenici, co tady potom zaseju. Tak, ale já než teda abych jel na farmu, tak spíš koupím tu techniku. Takže potřebujeme určitě rozmetadlo na hnůj. Teda na hnůj, co to kecám, na vápno. A mně se líbilo tady tohle, proto jsem si ho sem dal. Já tady tohle jsem používal, nebo používám na biofarmě, na Čech volí a strašně se mi to líbilo, takže tady tohle to bych chtěl i tu. Koukneme se, jak to vypadá na jiných pneumatikách. No, dokonce tady na těch se mi to možná líbí i víc. Ale necháme tam ty standardní. No, tam není žádný příplatek, no. Počkej, tu je i možnost, jo, tu je možnost mega široké, ale úzké tady nejdou dát. No nevadí, ale to vápno bude třeba určitě. A dá se dát do toho i normální hnojivo a můžu tím plnit i zakázky. Takže já tady tohle to koupím, to se bude hodit. To mi připomnělo, že koupím už i teda vápno nějaké. To má kapacitu 8 000, takže koupím 1, 2, 3, 4. To by měla být jedna plná ta, jedno plné to rozmetadlo. Tak budu potřebovat pluh. A máme 170 koní. Přichází v úvahu tady ty módové menší pluhy. Nechci tady PHX, to se sem nehodí, spíš něco modernějšího. Čtyřradlíčák, 110 koní, záběr 2 metry, to je málo. To spíš půjdu tady do toho pětiradličáku 150 koní. Já jsem v reálu viděl tu T6 o razy jenom se čtyřradličákem u nás. Nevím, prostě
Možná, že ty výkony tady neodpovídají, anebo prostě to byla ta slabší verze možná. Ale tady to ve hře utáhne 5 radlic, takže koupím tady ten a koupím už ty lepší odhrnovačky. No, nikdy jsem je nepoužíval, tak si je vezmu. A nebo to vypadá blbě, já nevím, nebo že bych dal tady ty klasické. Jo, počkej, to stojí 2000, jo? No tak to vezmu ty klasické určitě. 2,5 metru záběr, to mi stačí. Takže máme pluh. No a secí stroj ještě je nutnost. Takže kolik máme peněz? 60 tisíc, takže secí stroje. Máme 170 koní. Teďka těžko říct, tyjo, že by tady toho Vedrštata, ten potřebuje 180. Tyjo, ale ten je drahý. Už no, ten už je extrémně drahý. Ten má přímé setí, což se hodí. Nebudu muset mít žádné brány, žádný kultivátor. No, že bych vzal tady ten záběr 3 metry, to mi stačí, neumí přihnojovat, ale to mi nevadí, já stejně chci hnojit močůvkou a hnojem a po časem digestátem. Nebo ten má záběr 3 metry, stojí jenom 13 tisíc. No, teď baboráť. 15 km za hodinu, 18 km za hodinu, ale to přímé setí se hodí. No, tady z těch modových, tady z Alpine DLC je tady tenhle, 165 koní, 3 metry, takže jo, tak ten si můžu pořídit. A ten nabízí možnost přímého setí bez nutnosti. Ale to je kravina, ty to nemá kultivátor, to má jenom, jak se tomu říká, rotavátor, prostě to jenom rozmělňuje po oranou půdu. Nebo z kultivátor, spíš na poorané pole si to použije, že to rozemele a vzadu to zaseje. Ale tak řekněme, že počkej, 162 kW, 220 koní, wow, počkej, tady to píše, jo, takhle, aha, já už to chápu, k tomu bude totiž pasovat SB700, to je myslím závaží, ale tady to půjde zapojit za nějaký kultivátor určitě, proč to tu píše totiž 220 koní? Lion 303 plus Aerosem 302. Ten Lion 303 určitě k tomu bude, což bude někde mezi kultivátory. Kouknem na to, to by mě zajímalo. To totiž přidalo to Alpine Expansion DLC, nebo pack teda, kde máme kultivátory. Do prčic. Tak ne, to jsou rotační brány, počkej. Jak se jmenuje? MKE 300. Ne, to nechci vlastně. Já potřebuju kultivátory. Je to on? To není. Je to on? A záběr 3 metry. AGCO. Synchro 300. Má vzadu zapojení? Nemá. Tak počkej, počkej. Tak teď jsem z toho zmatený. Jak to sakra funguje? To není ono. Počkej. Já se musím podívat, jak je to označené. Já teďka možná tady dělám úplně blbost, jo? Možná, že všichni si říkáte, chytáte se za hlavu, ale já jsem to nikdy nestudoval, jak to je. Lion 303 plus Aerosem, že by to bylo už tohle z toho, že to je spojené, že se to dá rozpojit. Asi jo, protože k tomu už nic není, ono i v reálu se tady k tomu už nic nezapojuje, to je blbost, no. Takže bych ho koupil, tyjo, a proč to tu ukazuje tolik a tady to ukazuje jenom 165 koní. Tak teď baboráť. Tak teď co platí, sakra. Tady u tohohle, když rozkliknu, 110. Ten stojí jenom 40 tisíc a tady ten 30. No tak ten je levnější ještě dokonce. Má větší kapacitu. No ale tady tenhle ten není, ten se nedá zvednout za traktorem, s tím se docela blbě potom otáčí.
Já si půjdu. Asi jo, asi půjdu tady do tohohle. Je to přece jenom Alpine Farming Pack 165 koní. No, je to 40 táců, tyjo, 220 koní nemám, jako jestli to neutáhne, tak budu v říti. Víte co, já to zatím nekoupím, já si to vyzkouším prostě na vedlejším saveu, jestli to utáhne ten traktor, případně si přečtu vaše komentáře, taky jestli to mám koupit nebo ne. To mi napište do komentářové sekce, který secí stroj byste mi doporučili. Tenhle už je na hraně a nevím, no, moc se mi do něj jít nechce. Do tohohle taky ne. Že buď ten nechci, ten se mi vůbec nelíbí. Ještě ten by se dal, jo, ten by se dal, ale musel bych to předtím vždycky kultivovat. Ideální by byl ten Vedrštát. Já si vyzkouším ještě, jestli mi to utáhne ten traktor někde na vedlejším sejvu, že bych přišetřil a šel do něj. No a to je teda toto, něco na ochranu plodin, takže aby jsme byli ekologičtí, tak koupíme plečku a ne žádné herbicidy, tam nebudeme na to stříkat, takže plečky, koupíme tu největší, jo, tyho 45 táců. Je masakr, to je moc. Tady ta bude stačit, no, musí stačit prostě 35 táců, tak koupím ještě plečku teda. Tak, máme plečku, to všechno si budu brát z obchodu, až to budu potřebovat. Líst nemám, no. Na ten si budu muset vydělat jako první, protože chci určitě lísovat co nejdřív balíky. A ten list stojí necelých 200, takže teďka už budu šetřit. Jo, možná si říkáte, proč si tu techniku půjčuji, proč... Teda, proč si říkáte, proč tu techniku kupuju, že si ji můžu na to jedno pletí nebo tak půjčit. To sice ano, ale já tady tuhle tu sérii chci hrát trošku jinak, abych se musel trošku rozhodovat hlavou a logicky nebo nějak prostě nad tím přemýšlet, co se mi vyplatí, tak si tady nechci techniku půjčovat, kromě teda kombajnu, protože na ten fakt nemám a abych to urychlil trošku tu sérii, tak je potřeba prostě nakupovat už teď a to tak, že jenom to, na co peníze jsou. No, nepůjčuju si, neberu si úvěr a techniku si půjčovat taky nechci, budu používat jenom svoji. Jo, samozřejmě by se mi vyplatilo si na to pletí půjčit plečku, půjčit si, já nevím, pluh, půjčit si secí stroj, jo, a časem si to pořídit vlastní, ale já už to chci všechno rovnou mít vlastní, jo. Je to trošičku jiná tady tahle ta série, než jste zvyklí. Tak. No a já už teda tady budu dohnojovat to pole. To už vás ale asi pravděpodobně nezajímá, takže já už tady tenhle ten díl končím. Myslím si, že to stačí zhruba těch 40 minutek, je to si myslím až, že prostě to stačilo. A pište mi teda do komentářů, jaký máte názor tady na tenhle ten traktor třeba, jestli jsem dobře udělal nebo ne, já si myslím, že je to trošku změna, že zase uvidíte v akci trošku jinou techniku, jo, Lector Traktor a New Holland, tady ta značka se na mé farmě už dlouho neobjevila, takže snad teda aspoň někoho to potěší. No a já už se teda s váma loučím, děkuji všem za lajkování, za sdílení, za komentování a taky děkuji všem za odběr, hlavně těm, co ho teprve dají, tak děkuji za nové odběratele, protože pořád je tam mraky lidí, co ten odběr nemají. Buď, no to je jedno, prostě dejte odběr, budu za to rád a ještě bych chtěl poděkovat lidem, kteří si platí YouTube členství na mém kanále a tímto mě podporují úplně nejvíc. Mám převážně teda Husíte 12, který má to nejvyšší členství. No a teď už bude následovat zeď slávy těch, kteří to členství platí
A já ještě jednou děkuji, mějte se krásně a zase brzo. Čus.